Záběry na katarskou metropoli Dauha. Se vracíme znovu na okruh Diamantové ligy. Je tady poslední podnik tohoto letošního zvláštního ročníku. Katarské Dauha tradičně vždy vykopávalo ten rok atletiky a letos je všechno jinak, je to na ruby. Takže dnes je tady finální podnik této prestižní série a my se těšíme na to, co nám přinese, na to, že nám ukáže opět nějaké skvělé atletické zážitky. Příjemný atletický den. Katarské Dauha hostilo vlastně vůbec historicky první meeting seriálu Diamantové ligy. Bylo to v květnu roku 2010. No a teď je tedy připraven na dernieru tohoto roku, letošní sezony, sezony 2020. A jako obvykle se dostáváme na začátku hlavního programu na ovál, konkrétně ke čtvrtce. Tentokrát je to hladká čtvrtka, závod na 400 metrů mužů a vidíme sestavu, která je velmi zajímavá, pestrá a také nabitá. Mohamed Nasir Abbas, to je domácí reprezentant, domácí sprinter. Rozhodně nemůžeme odepisovat, není to závodník, který by měl být do počtu, je to loňský vicemistr Asie. Ovšem v následujících drahách tam už budou větší favorité. David Kenzira reprezentuje Spojené státy americké letos 46-67, to je jeho absolutní osobní rekord. Ovšem v dráze číslo 6 nastupuje Lidvi Vajan, vynikající Francouz, především známý tedy z překážek. Dráha číslo 5, tam už startuje další Američan Kamari Montgomery, držitel, přesně řečeno spoludržitel světového rekordu ve štafetě na 4x400 metrů v hale. Youssef Karam, to je čtvrtá dráha, osobní rekord už má pod 45 sekundami, to je aktuální mistr svého kontinentu, tedy Asie, reprezentant Kuwaitu. Velkou Británii reprezentuje Raba Youssef, šestý muž světového šampionátu v Pekingu 2015, nejzkušenější ze závodníků tohoto startovního pole. Reprezentantem Zambie je Kennedy Luchembe. Letos se přiblížil ke svému osobáku na 12 sekundy. No a Lee Marvin Bonevacia, závodník z Nizozemska, právě ve své zemi zaznamenal nejvýraznější úspěch své kariéry před 4 lety. Skončil bronzový třetí ve finále evropského šampionátu. Lee Marvin Bonevacia už má nejspíš nejlepší léta, atletická léta za sebou. Mimochodem osobní rekord nebo nejlepší osobní výkon na netradiční trati na 300 metrů má z Ostravy z roku 2017. Pozor tedy na dráhy 5 a 6, kde poběží Montgomery a Vajan. Závod na 400 metrů mužů byl odstartován. Velmi dobře si počíná také ve třetí dráze Raba Youssef, který tradičně umí napálit začátek. Uvidíme, jak vydrží se silami teď po 150 metrech, které absolvoval opravdu vynikajícím způsobem, stejně jako v šesté dráze Lidvi Vajan. Výtečný překážkář. Ovšem, teď už ve čtvrté dráze za to vzal Youssef Karam, šampion Asie. Je to velmi vyrovnaný náběh do cílové roviny. Kdo bude mít nejvíce sil? Velmi dobře si počíná Kaman Montgomery, pátá dráha, ten má mírnou převahu a vypadá to, že se na něj nikdo tak úplně netlačí a Montgomery zvítězí ve velmi dobrém čase na úrovni 45 sekund a půl. 45-54 neoficiálně v podání Kamariho Montgomeryho, nakonec 45,55 sekundy. Montgomery měl takový, řekněme, klidný, uvolněný start. Bylo to naprosto v pořádku, takticky perfektně zvládnuté. A výsledkem byl i kvalitní finish, ve kterém už na něj tedy rozhodně nestačil Youssef Karam. Ten hájil druhé místo a společně s ním se pod 46 sekund dostal ještě třetí Mohamed Nasir Abbas. To je opravdu velmi dobrý počin
a výsledek pro katarského reprezentanta, který zaznamenal skalpy například Lidviho Vajanta, Šihra Bahajusifa. Třetí místo na mítinku Diamantové ligy, to se rozhodně počítá v podání Mohameda Nasira Abase. Kamari Montgomery tedy potvrdil, co se od něho očekávalo, co snad očekával i sám od sebe v tomto závodě. Rozhodně si musel věřit na vítězství. Letošní nejlepší výkon seriálu Diamantové ligy drží Karsten Warholm z 23. srpna ze Stockholmu 45.05. Je to nejlepší evropská čtvrtka sezony 2020. Ovšem ve světovém měřítku na tom jsou lépe Američané Robinson a Cherry. No a tohle už je pozvánka k disciplíně, která by dnes měla být jedním z hlavních taháků. Hlavní favorité Sam Kendricks, Armand Duplantis a Renaud Lavillenie jsou ve hře. Tyčkaři už začali své představení a my sledujeme Meta Ludwiga, jednoho ze silné sestavy Američanů na 5 metrech a 61 cm. Ale ten úvodní skok na této úrovni Ludwigovi nevyšel. Máme v živé paměti římské představení Diamantové ligy a nejlepší výkon tyčkaře pod širým nebem. Armand Duplantis překonal ten letitý světový rekord Sergeje Bubky a potvrdil to, že je největší osobností této disciplíny všech dob. 615 cm, to je zároveň první příčka i letošních tabulek samozřejmě. Matt Ludwig, ten má osobní rekord 5,90. 25 cm pod touto hranicí, o které jsem hovořil. Teď Ben Brooders, který před pár dny právě na Diamantové lize vylepšil belgický rekord na aktuálně platných 5 metrů 80 cm. Bylo to právě v tom olympijském kortli v Římě. Ale ani on zatím na 5 metrech a 61 cm neuspěl. Rodák z Lovaně, z univerzitního města, provincie Vlámský Brabant. V poslední době na sebe upozorňuje pravidelně při různých mítinzích. Je také mistrem Evropy do 23 let. Je to mládežnické kategorii a má za sebou také účast ve finále mistrovství Evropy, kdy si v roce 2016 podělil čtvrtou příčku. Tady je bývalý král této disciplíny, Renaud Lavillenie. Vzpomínáme na jeho dnes už překonaný světový rekord z haly z Doněcku z Ukrajiny. Tehdy se sadil Sergej Bubku z toho trůnu krále tyčkařského světa. A tyčkaři mají vlastně oficiálně, když o tom budeme mluvit, pouze jeden světový rekord. Prolínají se na základě rozhodnutí světové atletiky jak výkony venku, tak v hale, ale skutečně asi každý z nich by vám potvrdil, že jde o dost podstatné rozdíly v podmínkách, v závodech a tak dává smysl oddělovat skoky venku a uvnitř pod střechou, protože tam skutečně těch rozdílů a proměnných je celá řada. Lavillenie, jak jsme viděli, 5 metrů a 61 cm na první pokus skočil a teď sledujeme Sama Kendrickse. Muže, který v Dauhá, sice ne na tomto stadionu ve sportovním klubu v Dauhá, ale na tom velkém stadionu se stal mistrem světa a byl to okamžik, kdy naposledy prohrál Armand Duplantis. Ten od toho loňského světového šampionátu skutečně nenašel přemožitele a samozřejmě sledovali jsme sérii jeho vynikajících výkonů. Dnes je zpátky v Kataru a určitě touží hodně potom vrátit, alespoň v tom meetingovém srovnání porážku Kendricksovi, porážku starou jeden rok. Také Kendricks zatím postupuje bezchybně 5 metrů 46 cm a teď také 5 metrů a 61 cm. A vidíme vyčerpaného Montgomeryho, který tedy po vítězství na čtvrce stále ještě leží na dráze a je tam nějaké svalové, snadné zranění, ale každopádně svalové potíže určitě. Připraveny jsou překážky před hlavní tribunou a to znamená, že se blíží start závodu na 100 metrů s překážkami. Anja Lučičová ze Srbska, 21-letá sprinterka, překážkářka, trojnásobná srbská mistrně.
Tohle je nové jméno Zoe Sedniová, její starší sestra o 7 let starší Naomi Sedniová už si udělala určitý vyhlas zejména v Evropě a Zoe by na ní ráda navázala. Mette Graversgaardová, to je norská rekordmanka na stovce s překážkami i ve štafetě na 4x100 metrů. Cindy Ofiliová, finalistka olympijských her z Ria, tehdy doběhla na 4. místě, jinak také sestra zřejmě ještě o trošku slavnější Tiffany Porterové, další výborné překážkářky. Peyton Chadwicková, semifinalistka loňského amerického šampionátu na stovce s překážkami, jinak také absolventka univerzity v Arkansasu, kde studovala kineziologii. Teď Janek Thompsonová, zatím letos startovala pouze na Jamajce, dvakrát v Kingstonu, výkon sezony 13.37 a ještě Talaya Brooksová v 7. dráze, další absolventka Arkansaské univerzity, viděli jsme ji stejně jako Chadwickovou v Římě, tam skončila na 5. místě a ještě 8. dráha Klaudia Vojtuníková, 21-letá Polka, rodačka z Lodže, kde také závodí v místním klubu AZS. Letos byla na polském mistrovství na 2. místě na této trati. Světové tabulky vede Nadine Visrová časem 12.68. Tento výkon zaběhla celkem dvakrát v Turku a pak také v Maďarsku v Székesfehérváru. Žádná z těchto závodnic je takto, ale jsme přibližně takto neprezentovala letos. Výborný start měla Mette Graversgaardová a no, rekordmanka své země teď postupuje, ale už se přes ní dostávají další soupeřky Ofiliová a především je tam Peyton Chadwicková, která výborně zafinišovala. A Chadwicková bude s tímhle během velmi spokojená, protože se jí skutečně dařilo. Čas 12.78, což je nejlepší výkon této sezony pro Američanku. A jenom 8 setin sekundy za jejím osobním rekordem. Druhá další z amerických překážkářek, Talaya Brooksová. Až třetí Cindy Ofiliová, která byla mezi nejlepšími vlastně od začátku, ale měla tam drobné kontakty s překážkou a v závěru přece jenom nestačila náporu amerických soupeřek. Na 4. místo se prosadila dobře běžící Klaudia Vojtuníková, 5. byla mladička Sedniová, Graversgaardová se propadla až na 6. příčku, za ní jenom Lukičová a Janek Thompsonová. A my se ještě jednou dívejme na finish dívky, která žije ve Fayetteville a miluje vaření. Po třetím místě v Římě, při tom posledním podniku Diamantové ligy, teď dokonce přidává prvenství, asi nejcennější v její zatím krátké kariéře na mezinárodním poli v Dauha. Cindy Ofiliová také si polepšila ze 4. příčky z Říma na dnešní 3. místo a Talaya Brooksová, když jsme mluvili o nejlepším výkonu sezóny Chadwickové, tak Talaya Brooksová na 2. místě si vylepšila osobní rekord na aktuálně platných 12.86. Pojďme do tyče, Cole Walsh a jeho druhý pokus na 5 metrech a 61 cm. A zdařený skok. Rychle vyklidil svoje místo v doskočišti Cole Walsh. Ale 5 metrů 61 cm už má na svém kontě a toho staví za Kendricksa Lavileného v tom průběžném pořadí. Armand Duplantis skočil 5.46, ale tuto úroveň zatím vynechává a půjde na další výšku. Cole Walsh je jeden z té široké plejády amerických tyčkařů, kteří v poslední době se stále více prosazují. Svůj osobní rekord posunul až na 5 metrů 83 cm loni v Curychu. A teď studujeme dalšího Američana, Matta Ludwiga.
Rodák z města Chardon. Předvedl také krásný vysoký skok. Hodně osvalený chlapík Matt Ludwig s osobním rekordem z letošní sezony ze Ciudad de Mexico. 5 metrů 90 cm. Ale poté, co poprvé v životě přicestoval do Evropy závodit, se mu už tolik nevedlo, na zlaté trese se neprezentoval žádným zdařeným pokusem. V Poznani při tom posledním startu na starém kontinentu zapsal v vozovkách jen 552 cm. Teď je to tedy už lepší a Američan může myslet už na další postupnou úroveň. Tohle je moc atraktivní záběr a pohled do zákulisí, do svolovatelny, tam, kde se soustředují atleti, kteří se pustí do závodů. Mimochodem, tento meeting je opravdu hodně běžecký. Technické disciplíny byly vypsány pouze dvě, kromě tyče mužů, také dálka žen. A tohle je vůbec první náš pohled do soutěže dálkařek, která se před malou chvílí rozběhla. Soutěž dálkařek čítá 7 závodnic. Favoritky jsou seřazeny až na závěr startovní listiny. Teď sledujeme Evu Bastmajerovou, nizozemskou reprezentantku s osobním rekordem 6 metrů a 30 cm. A to je vlastně nejméně hodnotný osobák. No a teď to bylo téměř na úrovni osobního maxima pro mladou nizozemku. A je to 617 cm. To je velmi solidní vstup do soutěže pro nizozemskou mistryni. Ve startovním poli jsou ovšem jiná esa. Chadí Saniová, reprezentantka švédská, anebo také Ukrajinka Marina Bechová Romančuková, či nigerijská závodnice mistryně Afriky S. Brumeová. Ale tohle je ještě pohled na Jariadmis Argilešovou z Portugalska. A ta už se přeci jen řadí mezi závodnice, které mají skočeno daleko za 6,5 metru, konkrétně 670 cm. Přísná hygienická opatření jsou na snadě. Teď poněkud zdrželi pokus portugalské dálkařky, 36-leté závodnice, která má mimochodem ve sbírce také bronz šampionátu panamerické oblasti ve skoku vysokém. Teď ale to byl nepovedený pokus. Nikoliv nezdařený, ale pokus, kterým nemůže pomýšlet Argilešová rozhodně na vysoké umístění. Tak kde byla chyba? No, na rozběhu řekněme všechno v pořádku. On ten odraz byl prakticky přesný. Ale chyběla tam dynamika. Tak to byl takový jenom vstupní obrázek do soutěže dálkařek, kde jsme ještě neviděli favoritky. Teď nás čeká na dráze velice atraktivní disciplína, celkem 17 běžců mílařů a je potřeba říci, že nejenom mílařů, právě stojí na startu závodu na 1500 metrů. Vidíme také ve vnější dráze 2 pacemakery, vodiče, kteří se budou starat o tempo, a těmi jsou Brimin Kiprono a Mariano Garcia. No a tohle je Stuart McSwain, vynikající Australan, který je proslulý
opravdu skvělou strategií na středních tratích. Osobní rekord tedy také stojí za to. Letos ve Stockholmu při Diamantové lize zaběhl 3:31:48 a tím je pátý ve světových tabulkách. Když jsem hovořil o tom, že ve startovním poli nejsou a zdaleka nejsou pouze mílaři, závodníci na středních tratích, tak to dokazuje například Soufiane El Bakkali, Maročan, kterého známe zejména ze stýplu, ze závodu na 3000 metrů překážek. Tohle je jeden z řady skvělých Keňanů, Bethwel Biergen, vlastně s nejhodnotnějším osobním rekordem 3:30:77. Soufiane El Bakkali, o kterém byla řeč, tak je jednak marockým národním rekordmanem na 5000 metrů v hale, ale také na 3000 metrů překážek. Právě stýpl je jeho hlavní a parádní disciplína, což má ve sbírce stříbro a bronz ze světových šampionátů. A El Bakkali je nepřehlednutelný také svou postavou. Jako obvykle je i dnes nejvyšším z celého startovního pole. Plán závodníků, co se týká výsledného času, tak je velmi smělý, na hranici 3 minut a 30 sekund. Připomínám, že lídrem světových tabulek je letos Timothy Cheruiyot, vlastně světová jednička posledních 4 sezon, výkonem 3:28:45, a Timothy Cheruiyot, ten se představí v Dauhá, ovšem na půlce v závodě na 800 metrů. Viděli jsme kromě El Bakkaliho či Biergena také Konceslasa Kipruta, což je jeden z nejúspěšnějších závodníků na 3000 metrů překážek všech dob. Je to opravdu stýplerský fenomén. Olympijský šampion z Ria, dvojnásobný mistr světa z posledních dvou světových šampionátů a držitel dalších dvou stříbrných medailí. Opravdu stálice běžeckého stýplerského nebe. Max Wayne, ten rád míchá kartami v popředí a teď vidíme, že Australan se jako jediný chytil dvojice pacemakerů. Velice brzy už budeme znát první, ten zásadní mezičas. Podle plánu by měl právě Španěl Garcia jako první pacemaker zaběhnout osmistovku za 1 minutu a 52 sekund. Takže jediný Max Wayne akceptuje tempo pacemakerů, no ale teď se Garcia ohlíží, co se tedy děje za ním. Tempo převzal Brimin Kiprono, to je jinak vynikající mílař s osobním rekordem 3:35. A stále je to pouze Australan Stuart Max Wayne, který se drží poblíž teď už tedy jediného pacemakera, odstupuje Garcia. No, je to poměrně solidní náskok. El Bakkali se rozhodl reagovat a táhne hlavní startovní pole, ovšem ten rozdíl je skutečně už veliký při zvonění do posledního okruhu. Max Wayne tedy vede s náskokem zhruba 35 metrů. Uvidíme, jak budou tedy reagovat v závěru závodníci, kteří jsou zvyklí na delší tratě v čele s El Bakkalim, ale Stuart Max Wayne má skvělé tempo v závěrečném okruhu a teď už ho čeká posledních 250 metrů. Max Wayne samozřejmě po očku sleduje světelnou tabuli, jak to vypadá za ním, no a ten náskok je hodně nadějný. Stuart Max Wayne, který se zviditelnil také letos na Zlaté tretře v Ostravě, tam skončil třetí. Letos má fantastickou formu a pravděpodobně ji přetaví v úspěch i v Dauhá, ale pozor, teď tam je mohutný finish, který předvádí Salomon Barega, mladičký etiopský závodník, který už vlastně třetí sezonu se prosazuje v Diamantové lize, ale Stuart Max Wayne fantastickým finishem vlastně v solo závodě na posledním okruhu vítězí v čase jen těsně přes 3,5 minuty. A vypadá to na kontinentální rekord, je to tak. Tak Stuart Max Wayne nejen, že si posunul hodnotu osobáku, tak je to skutečně výrazný posun národního rekordu. 3:30:51 o 9 desetin sekundy.
posunul osobní rekord. Opravdu jeho taktika byla jasná. On naprosto dokonale využil obou pacemakerů. A myslím, že může velmi děkovat především Brimenu Kipronovi, který táhl závod velmi dlouho. Stuart McSwain se tedy znovu zapisuje do rekordních tabulek. Je to australský rekord. No, 30-51. Salomon Varga měl vynikající finish, 3:32.97, také pro něho je to osobní rekord, stejně jako pro Sufiana El Bakkaliho. Připomínám, že tato dvojice, tedy Varga El Bakkali, patří k nejlepším vytrvalcům planety. Ať už je to Stiepler Bakkali, anebo Varga, jehož excelentní tratí je 5000 metrů. V tyči už jsme zvýšili na 5,71 cm Renault Lavelliny a jeho první skok na této výšce. A bohužel schazuje. Kulminoval hodně vysoko, ale bohužel cestou dolů smetl laťku dolů a to znamená, že je tady první křížek v zápise Francouze. V 5,71 cm ho jistě uvidíme ještě minimálně jednou. V září získal svůj 10. francouzský titul pod otevřeným nebem v Albi. V tom závodě porazil svého mladšího bratra Valentána. Stále ještě má chuť práce o medaile, ale při té kvalitě, kterou vnesl do sektoru nejprve Kendricks a poté samozřejmě současný světový rekordman Mondo Duplantis, to bude mít bývalý král tyče hodně těžké. A sám Kendricks také poznamenal, že je to dost frustrující představit si, že v každém závodě, v každém podniku, v každém startu musíte překonat všechny nejlepší výkony historie, tak abyste vůbec mohli držet krok s tím svým největším soupeřem, čili s Mondo Duplantisem, který nasadil skutečně laťku v vozovkách, které obrazně řečeno i v reálu hodně vysoko a Kendricks a ostatní tyčkaři se s tím musí vyrovnat. 5,71 cm pro muže, který používá jedny z nejkratších tyčí vůbec současné světové špičce, také znamená problém. Takže zatím sledujeme sérii nezdařených skoků na 5,71. Kendricks, Lavelliny, Ludwig Walsh, Brothers neskočili, tak uvidíme, jak si povede Mondo Duplantis, který by měl přijít na řadu právě po Američanovi. Kendricksovi už je také 28 let, 8 let starší než Armand Duplantis. Jak jsem řekl, poslední z té současné plejády tyčkařů dokázal porazit tento fenomén. Duplantis 5,71 cm po té vynechané předchozí výšce. Znovu půjde na skok, znovu si otestuje sektor. A pak uvidíme, co bude dál. Jestli se třeba nedočkáme podobného představení, jaké předvedl na olympijském stadionu v Římě. Obrovská rezerva nad laťkou, bez problémů zdoláno. Duplantis, a to je zřejmě jedna z jeho hlavních výhod, z hlavních věcí, které rozhodují o tom, jak výborným tyčkařem je to, že je neskutečně rychlý s tyčí na rozběhu. Je tou svojí postavou jakoby zapadl přesně do této disciplíny, mírně nahrben s tyčí. Obrovské rychlosti dokáže usadit do šuplíku a pak využít tu kinetickou energii směrem vzhůru. Navíc je tady ta dlouhá rodinná historie. Poprvé s tyčí to zkoušel doma na zahradě už ve 3 letech, prý tehdy ještě nosil plínky. No a ten další příběh usledujeme v podstatě v přímém přenosu.
Dostáváme se zase do sektoru dálky a tohle už je jedna z největších favoritek. Esse Brumeová, bronzová medailistka ze světového šampionátu 2019, tedy právě z Dauha. Jinak ještě rychlý návrat k vynikající 15-stovce mužů. Tam jenom uvádím na pravou míru, že nepadl tedy kontinentální rekord Austrálie a Oceánie, nýbrž rekord Austrálie. A historicky druhý nejlepší výkon kontinentu v podání, nebo světadílu v podání Stuarta McSwaina. Tak jak vypadá dálkařská soutěž, tam tedy Esse Brumeová rozhodně bojuje o to, aby se prosadila do elitní trojky, protože dálka, která mimochodem, tedy dálka žen, je vypsána v letošním seriálu, zkráceném seriálu Diamantové ligy, je vůbec poprvé, ale už u horizontálních skoků se několikrát uplatnil ten experimentální model 5 pokusů, tedy té v uvozovkách základní části, a poté 3 nejúspěšnější, nejlepší závodnice vlastně vynulují své výkony a rozhodne pouze 6. série, na které pochopitelně není radno přešlápnout. Zatím tedy ve vedení Chady Sanjeová ze Švédska. Tohle je ještě pokus ze záznamu. Podání také jedné z kandidátek té elitní trojky Mariny Bechové-Romančukové, která založila výkonem 655 cm. No a míříme na rovinku na 110 metrů překážek mužů. První dráze se představuje Brit David King. Letos se přiblížil svému osobním rekordu na 0,3 sekundy. A po jeho pravici nastupuje už jeden z kandidátů hodně vysokých umístění nebo vysokého umístění, Freddy Crittenden ze Spojených států amerických s osobním rekordem 13-17. Jason Joseph, to je dráha číslo 3, výtečný Švýcar, se kterým se rozhodně musí počítat, národní rekordman pod čirým nebem i v hale. Pak také Aaron Malé, který se prosadil v Římě a posunul si osobní rekord na 13.23. Asi favorit číslo 1 v dráze číslo 5, Willem Belosian z Francie. Letos má také skvělou formu v závodech Diamantové ligy. Ale další Brit Cameron Fillery, loni bronzový z evropského šampionátu kategorie do 23 let. Brazilské překážky reprezentuje jeho americký rekordman Gabriel Constantinu s osobnákem 13.18. No a konečně Paolo Dal Molin, to je dráha číslo 8, reprezentant Itálie. Co se týká pohledu do statistik na osobní rekordy této sestavy, tak je to velice vyrovnané, tedy v popředí, protože 13.17 to je vizitka Freddyho Crittendena, který poběží ve druhé dráze, a pozor samozřejmě na dráhu číslo 5, mírný favorit tohoto závodu Willem Belosian 13.18 a stejný osobák má Gabriel Constantinu, Brazilec běžící v dráze číslo 7. Ještě připomínám, nejrychlejší 110 překážek, ta se letos konala v Monaku 13.11, to je výkon Orlanda Ortegy. No, pozor. Nezdařený úvodní start. Chybí tedy druhá dráha, kde měl startovat Crittenden, ale teď přichází chvíle napětí. Že by to byl Dal Molin? Sledujeme, ano, dráhu číslo 8. Paolo Dal Molin byl příliš horlivý na startu. Tady je vše potvrzeno v grafickém provedení, je tam tedy ta nepovolená startovní reakce, no a znamená to diskvalifikaci Paola Dal Molina, takže se nám tenčí startovní pole teď už na 6 závodníků. No
Dalmolin riskoval, nejspíš se to dalo očekávat, protože většina jeho soupeřů pro tento závod je kvalitnějších. No, v každém případě 6 závodníků se tedy věřme už vydá na trať. Od první dráhy King, Joseph, Mallet, Belosian, Fillery a Constantinu. Ale, tak tedy teď už jde do tuhého. Napětí stoupá. Dost možná se dočkáme další diskvalifikace, dalšího takzvaně ulitého startu. No, těžko říct, jestli si je někdo ze závodníků vědom, že porušil pravidla. Tak tady to nebylo na první pohled tak patrné, jako v předchozím případě, kdy měl příliš rychlou startovní reakci Paolo Dalmolin. A teď se tedy, co si řeší s Willemem Belosianem, třetím mužem letošních světových tabulek, který cestoval do Dauha pro vítězství, aby tak završil velmi dobrou sezonu, byť bez vrcholu. No, Belosian je v dráze číslo 5. Tak, ještě se podívejme samozřejmě především na Belosiana. A je to černo-červený terčík. Nezdařený start. Diskvalifikace. No, to nám to u startovních bloků prohřídlo. Teď jsou to takové dvojičky a osamocený David King. Teď jsou tam ty dvoumetrové odstupy, tedy ano. Pouze mezi drahami 6 a 4 a 3 a 1. Tak doufejme, že se odstupy tedy už nebudou opakovat. Teď už bude všechno v pořádku. Do třetice, tedy start závodu na 110 metrů překážek. King, Joseph, Mallet, Fillery, Constantinu. Ano, tak na třetí pokus se vše podařilo. Nejlépe vystartoval Aaron Mallet, který běží ve čtvrté dráze, muž ve žlutém trikotu, a pozor na Gabriela Constantina. Je to krásný souboj, ale především Malleta s časem. No, je to vynikající čas, 0,3 metru za sekundu foukalo dozad. A Aaron Mallet zaznamenal opravdu vynikající čas i s ohledem na světové tabulky této sezony. 13,15 sekundy, to je třetí místo ve světových tabulkách. Nejlepší výkon Spojených států amerických na 110 překážek v této sezóně. Takže Mallet přeskočil Granta Hollowaye. 13,15, třetí místo světových tabulek a druhý nejrychlejší závod této sezony. Protože první a druhý výkon Ortegy, respektive Pociho, pocházejí z Monaka, z jediného závodu. Byl to opravdu příkladný přeběh přes překážky až na tu předposlední, ale ta nějak Malleta nerozhodila. Aaron Mallet je tedy králem závěrečného dílu seriálu Diamantové ligy na 110 metrů překážek v novém osobním rekordu 13.15. Velmi dobrou formu prokázal také Jason Joseph, reprezentant Švýcarska. Tak takhle se tedy prezentoval Aaron Mallet, který si v Diamantové lize v letošním roce posunul osobní rekord už po druhé. Nejprve to bylo v Římě výkonem 13.23. Už tím figurovala velmi vysoko ve světových tabulkách. Na pátém místě je to halový mistr Spojených států amerických na 60 překážek, který zítra oslaví 26. narozeniny, tak si nadělil parádní dárek. Matt Ludwig a jeho třetí skok na výšce 5 metrů a 71 cm.
Tohle je vystudovaný inženýr biomedicíny, což je určitě obor, který má budoucnost. Teď ovšem nemyslí na tyhle kontexty, ale snaží se překonat 5 metrů 71 cm, což se mu při posledních dvou startech nepodařilo v Evropě. Ale v Asii ano, takže Matt Ludwig to zvládl, ale vrtí hlavou, protože to bylo velké trápení. 5 metrů 71 cm už má tady zapsáno a toho staví na průběžnou třetí příčku v tom dnešním závodě. I protože jeho soupeři z velké části zatím váhali na 5,71 cm. Letos vyhrál americký halový šampionát v Albuquerque výkonem 5,85. Pak v Mexiku si vytvořil ten osobní rekord 5,90, to už bylo pod otevřeným nebem a dnes se k němu ještě může přiblížit. My sledujeme belgického rekordmana Bena Brudersa na stejné výšce. Dvakrát zaváhal tenhle Belgičan, ale na potřetí to také dokázal napravit. Tak to je určitě dobrá zpráva. Budeme sledovat širší pole závodníků na další postupné úrovni. To je 5 metrů 77 cm. Brudersa jde také dál a naváže na svůj vydařený start v Římě, kde posunul ten národní rekord na aktuálně platných 5 metrů 80. Ale také on se podstatně drápil, nevíme úplně přesně, jaké to je s větrnými podmínkami v sektoru, zdali se tam vítr netočí, jestli tam nedělá problémy tyčkařům, ale zdá se, že ty třetí skoky nebyly pod vlivem této okolnosti. Khady Saniaová, ta na rozdíl od spolufavoritek Nigerky Brumeové a Ukrajinky Bechové Romančukové vstoupila do soutěže dálkaře k nezdařeným pokusem, ale teď už vše napravila. Byl to takový poněkud neurovnaný rozběh. Saniaová se docela vychýlila. No, vlastně poslední dva kroky přeběhla až po lajně ohraničující rozběžiště, ale dolétla povážlivě daleko, 685 cm, to je tedy hozená rukavice Bechové Romančukové a také Nigerice Brumeové. 692 cm, to je osobní rekord Khady Saniaové, reprezentantky Švédska, sedmé ženy ze světového šampionátu v Pekingu 2015. A tady je S. Brumeová, to už jsme ve třetí sérii. Zatím vyrovnané pokusy 661 a poté 664. Po dvou sériích tedy mnohonásobná mistryně Afriky byla průběžně druhá. Klesla tak po tom veleskoku Khady Saniaové na druhou pozici. Teď to bylo zhruba na stejnou úroveň, ale zlepšení to není. 656 cm, takže v jediném decimetru má zatím S. Brumeová svou sérii nejdál 664 cm a průběžné druhé místo. Nigerijská závodnice vlastně teprve startuje letní sezonu. Odkládala své starty a tohle je její premiéra. Pojďme na start osmistovky, která se už přiblížila. Režie se vybírá hlavní favoritky Kylie Edwardsovou a také Faith Kipyegonovou, které by měly udávat hlavní tón tohoto závodu. Samozřejmě i s pomocí vodičky Emily Cherotich-Tuyové, která se postará o podle přání pořadatelů rychlý mezičas na úvodní čtvrtce. Tady je právě Emily Cherotich-Tuyová, nejvyšší mládežnická mistrně světa, to bylo už v roce 2001, od té doby přivedla na svět dvě děti a vrátila se znovu k atletice. Viděli jsme také mistrně Evropy Angeliku Čichockou, která se letos vracela po vážném zranění z loňské sezony, Viní Nanyondová. Další velmi zajímavé jméno, 27-letá ugandianka, bronzová medailistka z her Commonwealthu. Loni byla v Dauhá na čtvrtém místě ve finále. Tady je Kylie Edwardsová. Může se stát,
dnes první Američankou v této sezóně, která se na osmistovce dostala pod hranici 2 minut. Faith Kipyegonová je samozřejmě favoritkou, i když osmistovku neběžela 5 let. Tahle specialistka na 1500, olympijská vítězka, mistrně světa a sběratelka dalších mnoha titulů na trati 1500 metrů se pokusí dnes zaběhnout rychlý čas na té kratší vzdálenosti. Viděli jsme také Habitam Alemuovou, Yunis Djepkej-Cumová, to je mistrně světa z Moskvy 2013 na osmistovce, a tady zase Shelina Oskan-Clarková, halová evropská šampionka z Glasgow z loňské sezony. Tak je otázku, jak se představí Faith Kipyegonová. Letošní sezona v jejím podání je vynikající, i když těch startů neměla zase tolik. Monaku byla jenom 17 sekundy za světovým rekordem na 1 kilometr. Světlany Mastěrkové pak vyhrála Bruselu také kilometr a představila se také na Zlaté tetře v Ostravě, kde vyhrála 1500 v novém rekordu meetingu. Takže formu určitě Faith Kipyegonová má. A teď tedy na té své neúplně typické distanci se pokusí prosadit té široké řadě specialistek, půlkařek. Emily Čerotečtujová se určitě vydala za vidinou toho úvodního kola, okolo 57 vteřin běží velmi rychle. Teď je otázku, aby se k ní přiblížilo i pole běžkyň. Je tam Estra Guerrerová, výborná Španělka, která se teď snaží propracovat kupředu a táhne za sebou balík soupeřek. Ano, 57-72, tedy lehce nad tím požadovaným časem, ale stále velmi rychlý mezičas, který může vynést i útok na nejrychlejší čas této sezony. Ten drží Jera Hinejová z Belinzony ze Švýcarska, 1:58.10. Teď už se za ní čeří voda, je tam Yunis Sumová, Faith Kipyegonová samozřejmě, Edwardsová také připravena, ale Alemuová teď už vykračuje do druhé dráhy. To je hodně zajímavá sestava běžkyň. Guerrerová sveřepě teď brání pozici u mantinelu, ale tohle je lavina, která se přes ní valí a už ji nedokáže zadržet, a tak Guerrerová se bude pravděpodobně dál propadat směrem dozadu. Faith Kipyegonová ukazuje, že mimořádnou běžkyní na středních tratích i na osmistovce, kterou skutečně 5 let neběžela, a míří k velmi rychlému času. Faith Kipyegonová, osmistovka jí dnes chutná a v Dauhá se dostane hluboko pod 2 minuty, 1:57.69, takže jsme viděli na závěr té diamantové kampaně letos nejrychlejší běh tohoto roku na 800 metrech zásluhou olympijské šampionky a mistrně světa na 1500 Faith Kipyegonové. Loni to v Dauhá nevyšlo, na 1500 byla na 2. místě. Vracela se tehdy po porodu dcery Alin, která přišla na svět v létě 2018. Ale zdá se, že směrem k olympijskému Tokiu bude zase zpět v pozici největší favoritky. Faith Kipyegonová tedy si i vylepšila osobní rekord na 1:57.68. Ten starý platil od Riety 2015. Za ní Ester Guerrerová, která udržela tu svoji druhou příčku heroickým výkonem a zásluhou, nebo odměnou, jí za to bude nový osobní rekord 1:59.22. Guerrerová se poprvé v kariéře dostala pod 2minutovou hranici a pod 2 minuty se propracovala také třetí Adele Tracyová z Velké Británie, která tam porazila Habitam Alemuovou, Viní Nanjundovou, silná jména. Na 6. místě potom skončila Polka Čichocká. Američanka Edwardsová se tady nestala letos první Američankou, která zvládla tu 2minutovou hranici pokořit. Skončila na 7. místě, za ní Oskan-Clarková, Sumová na místě 9. A tady je šťastná Faith Kipyegonová, kterou připravuje Patrick Sank, někdejší skvělý stípler, stříbrný medalista z olympiády Barcelony z roku 1992, dvakrát stříbrný na mistrovství světa v letech 91 a 93. Kipyegonová je skutečně mimořádnou osobností světové atletiky. No a kdyby se věnovala osmistovce i v tom příštím roce, je tady možná šance i na zajímavý double 800-1500 metrů. Pak určitě by se musely všechny soupeřky
zaměřit na tuto dívku, mladou paní, která skutečně běhá fantasticky. Pohled do dálky, jsme ve třetí sérii 655 cm, to je zatím výkon Mariny Bechové-Romančukové z Ukrajiny, která se tedy aktuálně pohybuje na hraně postupu do toho, řekněme, finále, do toho finálového šestého pokusu. Bechová-Romančuková tady zatím 655. A takhle si řekla o to, že rozhodně bude bojovat ještě o prvenství na tomto mítinku. Ve druhé sérii přišla o průběžné druhé místo, ale teď se vrací na druhou příčku. Bechová-Romančuková 667 cm, zlepšuje se o 12 cm. Jinak teď se vítr, on to byl takový spíš vánek, několik desetin metrů za sekundu, ať už v zádech, anebo proti, tak se vlastně ustálil v těchto okamžicích. 6 metrů a 67 cm. Průběžné druhé místo. A.S. Brumová, ta je vlastně největší konkurentkou momentálně pro ukrajinskou závodnici. 24-letá nigerijská reprezentantka, no alespoň takovýmhle způsobem si žádá podporu svých kolegyň a soupeřek. Rozhodně to není atmosféra, na kterou by byly atletky zvyklé. Můžeme říct o tom, že Brumová má vzácně vyrovnanou sérii. Odraz trefuje výborně. Znovu se bude měřit. A je to další zlepšení na 671 cm a opět se mění pořadí. Tedy v duelu mezi Brumovou a Bechovou-Romančukovou. Brumová si zase bere zpět druhou pozici. Dostává se 4 cm před Ukrajinku. Ve vedení je stále Chady Saniaová. Výkonem za druhé série 685 cm. Teď tedy jsme už postoupili do čtvrtých pokusů a pomalu jde do tuhého. Tady je opět v rychlém sledu Bechová-Romančuková. Aktuálně, ne, že by mohla být úplně klidná, ale už se přeci jen vzdálila nejbližší pronásledovatelce a tou je Milica Gardaševičová ze Srbska. Ta je tedy čtvrtá, výkonem 6 metrů a 46 cm. Bechová-Romančuková už je o více než 2 decimetry dál. Na Dauhá má Bechová-Romančuková skvělé vzpomínky. Loni zde získala stříbrnou medaili na mistrovství světa. Jsme znovu na rovince před hlavní tribunou. Blíží se start dalšího zběhu. Tentokrát je to stovka hladká žen. S hlavní hvězdou Ellen Thompsonovou, nejrychlejší sprinterkou této sezony na 100-metrové trati. Ellen Thompsonová se vrátila na Diamantovou ligu po dlouhých měsících v Římě a hned zazářila tím nejrychlejším časem, který už jsem zmiňoval. Amy Huntová, to je možná budoucnost britského sprintu. Nejrychlejší 17-letá běžkyně historie na 200. Překonala i národní rekord Eše Smithové, juniorský národní rekord, a v jejich stopách by ráda vyrazila v dalším pokračování své kariéry. Krystar Ebuhová, rodačka z Londýna s osobním rekordem 11.16. Kyla Whiteová byla v Římě na 6. místě na stovce, rodačka z Miami. A tady je Elaine Thompsonová-Irehová. Oni na podzim se provdala v Old Forbay za svého dlouholetého partnera Derona Iraha. A teď už tedy jako vdaná paní znovu pokračuje ve své atletické kariéře a je neméně rychlá, tak jako v minulosti. Teď je tady asi její největší rivalka Marie-José Talouová, sběratelka stříbrných medailí z různých velkých globálních akcí. Teď někdejší juniorská mistrně světa Antonik Stronová v 7. dráze. A ještě Peyton Chadwicková
překážkářka. Jsme viděli, že je velmi rychlá a ráda by tuhle svoji přednost teď přetavila i na tom hladkém sprintu. Ještě vedle Thompsonové Irehové je tam připravena Cindy Ufiliová, takže také u ní je to druhý start v tom dnešním programu. Měla tam být původně Aleja Hopsová, ale ta zřejmě vypadla z nějakého důvodu. A tak museli zaskočit v té sestavě sprinterek překážkářky. Tady je Elaine Thompsonová-Irehová, která si pochvaluje, že po dlouhých letech nemá konečně problémy se svojí chronicky bolavou achilovkou. Může trénovat, závodit bez omezení a hned je to znát. I dnes bude hlavní favoritkou do Boha. Ještě lépe strefila start Kayla Whiteová, ale Elaine Thompsonová-Irehová teď už jde před ní a Thompsonová dnes také bude dominovat. Otázku je pouze v jakém čase, je to 10.86, neoficiálně uvidíme, jestli ještě nějaká ta setinka nebude ubrána. Ale Thompsonová se velmi přiblížila k tomu svému rychlému času z Říma, díky kterému vládne letošním světovým tabulkám, tak nakonec je tam setinka navrch. 10.87. Další pozitivní zpráva pro 28-letou Jamajčanku, která tak zazářila v olympijském Riu svým sprinterským doublem. Tréninková partnerka Shilin Frazerové-Priceové, od které se hodně učila a pak ji právě v Riu ukázala, že ji může i nahradit, ale Shilin Frazerová-Priceová zase vládla loni s těmi svými barevnými vlasy. Thompsonová-Irehová dnes tady první, druhá Taluová, tak ta se postupně zlepšuje. V Římě byla třetí, teď je tedy na druhé pozici. Kayla Whiteová na třetím místě, Ewehová čtvrtá, Strónová pátá, Amy Huntová šestá, sedmá Chadwicková a osmá Cindy Ufiliová. Ta přece jenom na sprinterky specialistky dnes nestačila. A Peyton Chadwicková si vylepšila osobák na stovce 11.51. Rodačka z Banana Ground, nedaleko Manchesteru na Jamajce, tedy znovu na té správné cestě, bez bolestí. A už také hovořila o své motivaci pro olympijskou sezonu pro rok 2021. A Ražina nabízí pozvánku i na ten závěrečný běh na 3000 metrů žen, kterém se znovu představí celá plejáda výborných závodnic v čele s Beatrice Čepkečovou, Ellen Oberyovou. Ale pojďme do tyče, která je také hodně zajímavá a dostává se do fáze, kdy už se bude pravděpodobně prosívat sestava aktivních tyčkařů v tom dnešním závodě. Sam Kendricks vynechal 5 metrů 77 cm, stejně jako všichni jeho soupeři, kteří ještě zůstali ve hře, ale 5 metrů 82 cm zatím neskočil. Viděli jsme ten jeho první skok. Zaváhal také René Lavelleny, zaváhal Matt Ludwig a také Ben Brooders. Na Kendrickse samozřejmě ještě není dáno nic dopředu. Vždyť v letošní sezóně zaznamenal 602 cm v závodě. Ale pořád je tady také Armand Duplantis. 5 metrů 82 cm a jeho první skok. No a ten si zatím jede svojí vlastní trasou. 5 metrů 82 cm opět se značným odstupem přiletěl Armand Duplantis a vidíte, že tímto skokem na 5,82 cm Duplantis vyrovnává rekord meetingu, který spolu drželi Malte Mor, nebo stále spolu drží Malte Mor a Konstantinos Filipidis. Oba ho zaznamenali v roce 2013. A teď tedy k této dvojici se přidává Armand Duplantis, ale jak jsme viděli, zdá se, podle všeho, všechno tomu nasvědčuje, že za pár okamžiků
získá rekord místního meetingu pro sebe. Takže ve hře stále 5 tyčkařů. Jediný z nich Armand Duplantis překonal 582 cm. My se díváme na Metalu Dviga, který už dvakrát zaváhal, stejně tak jako Lavilený, Kendricks i Ben Brothers. Ale Nuberiová tady se chystá. Proti ní poběží řada skvělých soupeřek. Hned několik z nich vynikajících stýplerek. Stýpl bohužel patří mezi disciplíny, které byly vyřazeny z programu Diamantové ligy, podobně jako třeba pětka. A jenom díky koronaviru jsme možná letos viděli světový rekord na pětce, protože ta by jinak programu vůbec nebyla. A tady jsme sledovali konec představení Metalu Dviga. 582 cm, to už bylo dnes pro Američana příliš vysoko, ale je to zatím nejlepší výkon, který zaznamenal při svém debutu v mezinárodní konkurenci mimo Spojené státy. Zatím zůstává na čtvrté příčce, ale ještě budou skákat jeho soupeři, konkrétně Ben Brothers, a ten se v případě úspěchu může dostat před něj. Tady je právě Ben Brothers. Připravuje ho coach Steve Celeman. A má z něj radost. Brothers letos se opakovaně představil na mítinzích Diamantové ligy. Byl druhý v Monaku, byl druhý ve Stockholmu, druhý v Bruselu, naposledy druhý v Římě, a k tomuto vylepšení národního maxima zejména v soubojích na kontinentálních šampionátech bude brzy bojovat Brothers i o medaile. Ale dnes 5 metrů a 82 cm neskáče. A to znamená, že zůstane na páté příčce za Ludvigem s horším zápisem na 5 metrech 61 cm, které Brothers skočil až na třetí pokus. Když jsem hovořil o těch disciplínách, které vypadly mimo program, tak samozřejmě je škoda, že zmizel i třeba trojsko, který v současnosti má velký potenciál na překonání světového rekordu. A je to jedna z nejatraktivnějších disciplín. Velmi krásný souboj se odhrává v soutěži dálkařek. Tam se ta trojice favoritek opravdu odpoutala i v reálu. Nebyly to zdaleka jen papírové předpoklady. Tady sledujeme Marinu Bechovou Romančukovou, která se postupně zlepšila na 667 cm a bojuje ve velmi těsném souboji a bitvě s Chady Saniaovou. Švédka stále vede skokem dlouhým 685 cm a S. Brumeová z Nigérie. Ta je zatím na druhé pozici. Tady vidíme ty linie, které nám hned naznačují, jak na tom Bechová Romančuková je v porovnání se soupeřkami. Přesně řečeno s vedoucí Saniaovou a s nejlepším letošním výkonem světových tabulek. Ten tady drží Malajka Miambová, Němka, 703 cm, 679 v podání Bechové Romančukové. Přiblížila se tedy na 6 cm Chady Saniaové. Bechová Romančuková je druhá, ale tohle opravdu dává parádní pozvánku na závěrečnou sérii, která rozhodne ovšem o tom, kdo skončí první, druhý, respektive třetí v soutěži dálkařek. Na dráze už jsou připraveni půlkaři. Závod na 800 metrů odstartuje za malou chvíli.
A už jsme zmiňovali jednoho z aktérů tohoto závodu a tím je Timothy Cheruiyot, který odstartuje ze sedmé dráhy. Světová jednička trati na 1500 metrů. Se bude tady pokoušet o další skvělý výkon na osmistovce. A není bez zajímavosti, že Timothy Cheruiyot, jehož samozřejmě parádní disciplínou je právě 1500, tak vlastně má zapsané výkony, a to parádní výkony na této trati na osmistovce z let 2014 a 2019. Příliš často tedy půlku neběžel, ale stálo to za to, především v loňském roce, kdy si vylepšil osobák na 1.43.11. A pochopitelně Cheruiyot bude patřit k favoritům. Bryce Hopel, 1.43.23, to je letošní výkon, letošní osobní rekord tohoto nadějného Američana a je to zároveň druhá nejrychlejší půlka světových tabulek. Hopel je hned druhý za svým krajanem a aktuálním mistrem světa Donovanem Brazerem. Dalším zkušeným Američanem je muž ve vnitřní dráze Erik Sovinsky. Samozřejmě na něj také zaměřme pozornost. Erik Sovinsky je vyzrálý 30-letý závodník, držitel bronzu z halového mistrovství světa. Závod na 800 metrů mužů byl odstartován. Cheruiyot je tedy v sedmé dráze a zařazuje se tak do poklidného středu. No, to ani ne. On volí tedy strategii útoku ze zadních pozic. Pacemakerem, vodičem tohoto závodu je Australan Joseph Deng a jeho úkolem je takový obvyklý čas na 400 metrů, 49,5. Ale zatím se tedy nikdo nedrží v těsném závěsu za pacemakerem. Nejodvážnějším je zatím Elliot Giles z Velké Británie. Letos se vylepšil na 1.44.68. Giles se zviditelnil před dvěma lety na halovém mistrovství světa. Ve finále skončil čtvrtý. Je to takový klasický tempař. A co bude předvádět Timothy Cheruiyot? Pozorně sledujme tohoto závodníka, který je teď v tomhle vláčku na páté pozici, ale teď nastupuje Rotich. Ferguson Cheruiyot Rotich, to je samozřejmě, co se týká osmistovky, zkušenější závodník, než je Timothy Cheruiyot, ale Cheruiyot je naprosto koncentrovaný, teď se drží za Hoplem a Rotich teď nasazuje do trháku. Stále se opravdu drží velmi statečně Giles, ten je na druhém místě a Cheruiyot, tedy Timothy Cheruiyot nestačí a tohle je Ferguson Rotich, který nabíhá do cílové rovinky na první pozici. Vidíme údaje o nejlepším světovém výkonu této sezony a také o rekordu meetingu. No Giles tedy tlačí na pilu opravdu náramně, ale přeci jen Ferguson Rotich vítězí ve velmi dobrém čase pod 1 minutu a 45 sekund. No tak Rotich tedy naplnil předpoklady, ovšem to, co předvedl Giles, to bylo impozantní. Především s ohledem na to, že se velmi statečně pustil hned za pacemakerem, de facto jako jediný v první polovině trati akceptoval tempo, no a energie mu vydržela. A Giles byl odměněn nejen druhým místem v závodě Diamantové ligy, ale také novým osobním rekordem. Ferguson Cheruiyot Rotich vítězí v čase 1.44.16. V loňském roce v Dauhá skončil třetí, získal bronzovou medaili na světovém šampionátu. Pátý doběhl ve finále olympijských her v Riu. Ještě rok předtím v Pekingu také atakoval medailové pozice, obsadil čtvrté místo. To je stručná vizitka Fergusona Cheruiyota Rotiche, jehož jedno z křestních jmen, tedy Ferguson, je vlastně na počest Alexe Fergusona, legendárního trenéra, a Cheruiyot Rotich
si tedy nechá takto říkat a má oficiálně toto jméno zapsané. Dostáváme se zpátky mezi dálkařky a tam už se bude rozhodovat o těch nejlepších. Ese Brumeová, to je ještě návrat k jejímu nejlepšímu výkonu. V té základní fázi ve čtvrté sérii dolétla na 6,71. Marina Bechová Romančuková dokázala odpovědět. Mimochodem Ese Brumeová, Nigarika vynechala pátý pokus. To si myslím, že není zrovna špatná taktika. Protože bylo téměř jisté, že se podívá mezi elitní trojici. No a tohle je připomenutí nejlepšího, zatím nejlepšího výkonu Chady Saniové, kterým vstupuje z prvního místa do rozhodující šesté série. Dále se to tedy sérií nazvat. Jsou to závěrečné tři pokusy, pokusy tří nejúspěšnějších dálkařek základní části. S. Brumejová tedy ze třetího místa bude otevírat rozhodující pokusy. Zatím tedy 671, ale to se vlastně maže. Pochopitelně pokusy a výkony ze základní fáze by případně rozhodovaly v případě rovnosti výkonů v sérii číslo 6. No ale je to otevřené. Každopádně S. Brumeová i Marina Bechová-Romančuková měli, řekněme, velmi stabilní a spolehlivé pokusy. Vlastně S. Brumeová nepřešlápla ani jednou. To může být také zásadní okolnost, protože teď už je to na rozhodnutí samotných závodnic, jakou zvolí taktiku. Samozřejmě dá se do toho jít s maximální mírou rizika. A nebo tak trochu na jistotu. Připomínám tak trochu, protože samozřejmě nějaký zajišťovací pokus by asi příliš neřešil v boji o prvenství. Tak, Bechová, Romančuková a Saniová teď budou čekat na to, co předvede jejich soupeřka S. Brumeová. Pro nigerijskou závodnici je to tedy vlastně jediné vystoupení na vrcholné mezinárodní scéně v této letní sezóně. A už teď se dá říct, že je úspěšné. A Brumová si znovu roztleskává alespoň hrstku kolegyň a lidí okolo sektoru. No, byl to dynamický pokus, no, řekněme někam na hranici, nebo k hranici 670. 671 to byl její nejdelší pokus v základní části. Nakonec tam bylo takové mírné zadrobení, tak aby se nigerijská závodnice trefila na odrazové desce. 6 metrů a 68 centimetrů. Tak, pokud byla řeč o poměrně vzácné vyrovnanosti její série, tak to tedy dokonale naplnila. 668, to samozřejmě není vůbec marné. Ovšem Marina Bechová-Romančuková, ta se vlastně na tuto úroveň dostala třikrát. Bylo to 667, potom výkon stejně hodnotný a poté v páté sérii 679. Teď tedy útočí vicemistryně světa a také vicemistryně Evropy z předloňského roku z Berlína, Marina Bechová-Romančuková. A to byl tedy mimořádně dlouhý pokus a bílý praporek bude se měřit. Je to rozhodně delší než to, co předvedla S. Brumeová, a také delší pokus než předvedla Marina Bechová-Romančuková v předchozí páté sérii. 6 metrů a 91 cm. Tak tohle byl risk, který byl ziskem. 6,91. Viděli jsme zatím nejdelší skok dnešního večera.
No tak teď je to v podání Bechové Romančukové nejen tedy delší z pokusů v té šesté sérii, ale i celkově v celé soutěži, protože Chady Saňová, která dosud dominovala a vládla tomuto závodu, tak má dnes skočeno nejdál 685 cm. A teď tedy to bude její odpověď. Sledujeme závěrečný pokus, tedy všichni kromě Bechové Romančukové. Ta se raději nedívá, uvidí až jeho poslední fázi. Je obrácena zády k rozbíhající se Chady Saňové. Ta potřebuje 691. Opět vyběhla až na levou stranu, až podél linie. Kulminovala tedy s rozběhem, ale rozhodně to nebylo dál. Tohle nebyl tak daleký pokus, jaký by si Saňová představovala. No a právě v tomto modelu soutěže dochází k tomu, že Saňová by za obvyklých okolností skončila druhá, právě výkonem z druhých pokusů 685 cm, teď ovšem 655. No a to je právě rozhodující, protože Saňová předvedla nejkratší měřený pokus právě v závěrečných pokusech a tím klesá až na třetí místo. Druhá končí S. Brumová z Nigérie 668, tedy 668 v šesté sérii. Předtím to bylo lepší, 671. No a Marina Bechová Romančuková vítězí závěrečným pokusem, takže v tomto ohledu je tedy vítězství spravedlivé. 6 metrů a 91 cm. Bechová Romančuková si ještě posunula hodnotu letošního maxima. Její forma opravdu gradovala, protože v posledních čtyřech závodech před vystoupením v Dauhá pokaždé překonala hranici 6 metrů a 80 cm. Nejlépe to bylo při posledním startu v Berlíně na mítinku ISTA 13. září 687 a teď dokázala na mítinku Diamantové ligy v Dauhá svůj výkon ještě vylepšit. Tak to byla tedy jediná soutěž dálkařek v letošním zkráceném seriálu Diamantové ligy a její královnou se stává Marina Bechová Romančuková z Ukrajiny skokem dlouhým 691 cm. 1.44.16 to je výkon vítěze 800 mužů Ferguson Sherriot Rotich. Je tedy šampionem 800 v Dauhá. Jsme na startu běhu na 3000 metrů. Celkem 16 závodnic je připraveno vydat se na trať, kterou letos vyhrála nejrychlejší Shannon Roberyová v čase 8.40.26 v Oregonu ve Spojených státech. Je to výzva pro všechny účastnice tohoto běhu, pro všechny výborné běžkyně. A my si představíme hlavní favoritky. Viděli jsme Cehaji Gemečukovou, vítězku afrických her, ale tady především Laura Waitmanová. Letos běhá fantasticky v té široké sestavě závodnic. Má druhý nejlepší osobní rekord na trati 3000 metrů. Hned po této dámě Helen Oberyová, mistrně světa, dvojnásobná světová šampionka z let 2017 a 2019. Sběratelka dalších významných primátů v atletice, třeba také stříbrná medalistka z olympijských her, halová mistrně světa. A kamera si vybírá další velkou favoritku, Gudaf Cegajová. Loni v Dauhá na mistrovství světa dokázala vybojovat bronz na trati 1500 metrů, rodačka z toho tigrejského regionu z Etiopie. Ale jsou tady další zajímavé běžkyně, třeba Jessica Hallová, Australanka, která se pokusí překonat australský národní rekord na trojce a připojit ho tak ke svým letošním rekordům z 1500 a z pětky a stát se tak vůbec první Australankou, která kdy zároveň držela tři nejrychlejší časy australské atletické historie. Je tady Beatrice Čepkečová, světová rekordmanka na stýplu žen, která tady pravidelně startovala. Loni byla na trojce, hladké trojce, kterou běží právě dnes na čtvrtém místě. Je tam Hyvin Kingová, další skvělá stýplařka, stýplerka, mistrně světa
z Pekingu z roku 2015, ale samozřejmě asi největší favoritkou by měla být Hélène Oubryová, která letos naznačila výbornou formu při svém startu v Monaku, kde vyhrála pětku v novém rekordu meetingu v čase 14:22:12. A skutečně dominovala. Otázkou je, v jaké kondici přijela sem do Dauha, protože jí třeba nevyšla úplně 15. ve Stockholmu, kde si chtěla otestovat svoji rychlost. Tam nestačila nejlepším. Kipkemgojová, Tyropová, Čebetová za vodičkou. Viny Čebetovou. A teď Renaud Lavelliné v tyči, skáče, tak to je výborná zpráva pro francouzské fanoušky. Renaud Lavelliné překonává 5 metrů 82 cm a připojuje se na seznam mužů, kteří spolu drží rekord meetingu na Diamantové lize v Dauha. Byly tu trošku nervy, ale Lavelliné to zvládl. Teď stejná situace v podání Sema Kendrickse. Také dvakrát zaváhal na 5,82. A mistr světa také ovládl situaci. Takže Lavelliné, Kendricks zůstávají v souboji s Armandem Duplantisem a to je určitě výborná zpráva. Duplantis hovořil o tom, že se v této sezóně těší nejvíce na to, že se znovu utká se svými soupeři, ale zatím v těch svých závodech až na tu jednu výjimku vlastně zůstával v sektoru vždy dlouho sám a skákal si své vlastní věci ve chvíli, kdy ostatní soupeři už dávno skončili. Tak doufejme, že dnes to bude o trošku dramatičtější. Vracíme se zpátky na dráhu, kde se rozeběhl závod na 3 kilometry. Viny Čebetová, tahle finalistka halového mistrovství světa na 1500 zatím se stará o tempo. Finalistka také na tom velkém šampionátu loni v Kataru v Dauha skončila na 7. místě na 1500. První kilometr za 2:48:46, to je velice slušné, velice rychle rozeběhnutý závod. Uvidíme, co z toho závodnice dokážou vytěžit. Oubryová je tam zavěšená hned za Čebetovou, pak je tam Tyropová, Cegajová také v kontaktu. Tohle může být závod, který skutečně přinese velmi rychlý čas a minimálně zatřese tím letošním nejlepším výkonem Shirin Oubryové, pokud všechno půjde podle plánu a podle toho, jak se to zatím všechno vyvíjí. 5 metrů 92 cm, druhý skok Sema Kendrickse už na této výšce, ale Kendricks schazuje i na podruhé, 5 metrů a 92 cm. Viděli jsme tam před malým okamžikem vlajky, jak vlají. Možná, že to bude právě faktor větru, který promlouvá do tyčkařského soupeření. Čepkečová je tam blízko, Tyropová také se drží v kontaktu s nejlepšími a samozřejmě Oubryová po dalším rychlém okruhu pod 68 vteřin. Beatrice Čepkečová, tahle světová rekordmanka na trojce s překážkami, se stále udržuje v té nejlepší sestavě. Její osobní a zároveň světový rekord nastýpluje 8:44:32. To je vlastně jenom o 16 vteřin horší než její osobák na hladké trojce. Kingová teď ubíhá z druhé dráhy a stále si tam buduje svoji pozici pro závěr závodu. Čepkečová, Tyropová, Cegajová, Hajlůová je tam také připravena. Cegajová není zas tak daleko. Teď je ta úvodní vedoucí skupina koncentrovaná. Teď Armand Duplantis je druhý skok na 5,92. Ten úvodní nezvládl a ani druhý nezapisuje dnes Armand Duplantis. A skutečně budeme sledovat v tyči velké drama, možná nečekané představení. Už na 5 metrech 92 cm trojice nejlepších váha už dvakrát po sobě nezvládla tento okamžik. Vracíme se zpátky na dráhu.
Oberyová v podstatě plní roli jakési vodičky, vzala to na sebe, táhne celý ten balík běžkyň a samozřejmě s tím také riziko, že se její rivalky přes ní přeženou v tom závěrečném okruhu. Ovšem Helen Oberyová, ta si věří do závěru 5.39.40, tak to je stále vynikající. Ten letošní nejlepší čas by měl být překonán o veliký párník sekund. A možná budeme moci sledovat i zápis mezi nejlepší výkony historie na této trati. A hlavní zásluhu na tom, jak je to velmi rychle rozeběhnuté, má samozřejmě Helen Oberyová. Také se vrátila na atletickou dráhu po porodu a dá se říct, že ta její forma vůbec neoslabila, naopak. Stále si drží svoji vysokou kvalitu. Ale teď je v nelehké situaci. Všechny její rivalky se teď tlačí na jejich záda, dýchají na ní. Čepkečová, Kyengová. Nepodařilo se Helen Oberyové roztrhat tuhletu skupinu nejlepších vytrvalkyň. Stále tam je nějakých 8 men, stále jsou tam běžkyně, které vlastně všechny můžou ještě rozhodnout, můžou promluvit do toho konečného účtování. Teď nastupuje Čepkečová. Tak Beatrice Čepkečová se vůbec nebojí rvát se s elitními běžkyněmi na hladkých tratích a možná je to i tím, že letos zase tolik neměla možnost startovat. Běžela v Monaku hladkou pětku, tam nestačila tempu, ale dnes je to úplně jiný příběh. Má za sebou jeden start ve Steeple v Berlíně a rychlý čas 9.10. Zvonění do závěrečného okruhu a vypadá to, že to bude ještě velké drama. Teď se znovu vrací do hry královna téhle disciplíny Helen Oberyová. Znovu je tady ten její závěrečný nápor, který málo která soupeřka dokáže odrazit. A Helen Oberyová teď v náběhu do těch posledních desítek metrů vynáší svůj hlavní trumf. Čepkečová ale nijak neumlévá, drží si svůj standard a za ní se veze čtveřice dalších běžkyň. Bude mít na té závěrečné dvoustovce Oberyová dostatek sil, zatím to vypadá, že to možná nebude úplně jasné pro Oberyovou, musela se ohlédnout za svá záda, zjistit, jaká je situace, teď už je tady jenom 100 metrů pro Oberyovou, která běží pro výborný čas. Tyropová je to tam, myslím, na třetím místě, která finišuje, snaží se tlačit na Čepkečovou, ale Helen Oberyová, teď už vidíte, v absolutním nasazení se snaží ještě zaútočit na rekord meetingu, to se jí nepodařilo, ale je to 100% nejrychlejší trojka této sezony, podání Helen Oberyové, která skutečně v závěru nešetřila silami, šla na krev až do posledních metrů a zvítězila dnes v Dauha, zvítězila, splnila to, co se od ní očekávalo a klesla na dráhu jako podťatá. Čas 8.22.54. Skutečně mimořádně významné zlepšení letošních tabulek. A také ostatní běžkyně se dostanou společně s Oberyovou hodně vysoko. Druhý nejrychlejší čas sezony zaběhla Agnes Jebet Tyropova. 8.22.92 je zároveň jejím novým osobním rekordem. Podívejme se na ten závěr, který Tyropová měla vynikající a na posledních, možná posledním krokem v závodě předstihla nakonec třetí Beatrice Čepkečovou, která si také vylepšila osobní rekord. Obě dvě mají schodný čas a tam rozhodovala cílová kamera. Tyropová nakonec porazila Čepkečovou o tisíciny sekundy. Ještě jednou se na to pojďme podívat. Tak posledním krokem natáhla svoji nohu Agnes Jebet Tyropová a to torzo těla, které rozhoduje při rozboru cílové kamery, nakonec zřejmě měla ve fotofiniši o kousíček dřív než její krajanka z Keni. Tady je Helen Oberyová a my sledujeme další záplavu osobních rekordů na trati 3000 metrů. Čtvrtá Kipkembojová v novém osobáku, pátá Kyengová, šestá Cegajová, také nové osobní maximum. Všechny se dostávají před ten čas Shannon Roberové, který až do dneška vládl žebříčku letošních nejlepších výkonů.
A my se vracíme do tyče Renaulta Velleny a jeho třetí skok na výšce 5 metrů a 92 cm. Tak to bylo hodně nadějné, ale bohužel laťka padá dolů a Lavelený možná bude trošku frustrován z toho, že nakonec 5,92 neskočil, protože to, na to dnes 100% měl. Bylo to jenom malý kousíček od toho, aby přerušil tu sérii vítězství Armanda Duplantise, která se letos v součtu za novou sezonou posunula už na 15 zastávek, 15 závodů v řadě. Duplantis nepoznal hořkost porážky a dnes k tomu skutečně byl asi nejblíž z celého roku. Ještě jednou se podívejme na ten skok muže, který vyhrál olympijské hry, ovládl opakovaně evropský šampionát, ale nikdy se nestal mistrem světa. Vždy se mu do cesty postavil nějaký odvážný mladík, který v ten klíčový okamžik byl lepší na světovém šampionátu než Renaulta Velleny. A tady znovu návrat k Helen Oberyové, která to zvládla. Nebylo to vůbec nic snadného. Vidíme samozřejmě, že Oberyová ze sebe vydala maximum a musela, protože její soupeřky běžely stejně tak dobře. Ale je z toho výborný čas, 8:22:54 a jasné vítězství. No a Jessica Hallová, ta vylepšila australský rekord na trojce a tedy v současnosti drží 3 národní maxima, což nikdy žádná jiná australská běžkyně atletka nezvládla. Sam Kendricks, poslední šance pro Američana udržet se společně s Duplantisem v souboji o vítězství a vlastně ho porazit. Ale Kendricksovi to také nevyšlo. Kdyby skočil, tak by vytvořil obrovský tlak na Duplantise. Trošku si dělal z rodáka ze Spojených států se švédským pasem legraci, když hovořil o tom, že se hypoteticky s ním bavil, co by to, jaké by to bylo, kdyby ho dokázal v závodě porazit, jak by to nesl, kdyby třeba byli na stejné úrovni, měli stejný výkon. A Duplantis se na ně tak otočil a říká, jak vůbec něčemu takovému může dojít. Já bych v žádném případě se nespokojil s dělenou medailí za stejný výkon a já bych skákal dál. Tak dnes to rozsoudil skok číslo 3 na 5 metrech 92 cm. Kendricks schazuje a protože má horší zápis než Švéd, tak to znamená, že ani dnes Armand Duplantis neprohraje. I když 5 metrů 92 také neskočil. A ten svůj poslední třetí skok si ušetřil Armand Duplantis, vynechává 5,97 a pokusí se o překonání 6-metrové hranice. Takže 10 výher, vlastně dnes už 11. výhra pod otevřeným nebem letošní sezóně, útok na 6-metrovou hranici. Ale dnes to nevyjde. Tak. I Duplantis může mít své dny, kdy nejde všechno úplně podle jeho karet, podle jeho představy, ale měl i dnes štěstí v tom, že soupeři měli horší zápis než on a vyhrál i výkonem 5 metrů 82 cm. To znamená, že zůstává v letošní sezóně neporažen. V letošní sezóně, když se budeme dívat na výsledky, tak nepočítáme-li takové ty online souboje, tak v Göteborgu 594, v Karlstadu 572, tam to bylo méně než dnes, Monaku potom 6 rovných metrů, Upsale při švédském šampionátu 563, pak ve Stockholmu 601, v Lozán 607, Bruselu 6 metrů, Berlíně 591, naposledy v Římě 615, světový rekord a dnes tedy 5 metrů 82 cm a další vítězství pro Armanda Duplantise. Tak teď už nám režie nabízí pocitovky, emoce, které provázely ten dnešní atletický meeting v katarském Dauha, který vždy otevíral sezonu, dnes ji tedy pro změnu uzavírá. My doufáme, že ten příští ročník této prestižní série už přece jenom bude především o sportu, že už nebude natolik ovlivněn okolnostmi
zcela jiného druhu. Pevně věříme, že ano, meeting v Dauhá přinesl několik nejlepších světových výkonů sezony. Byla to opět parádní atletická podívaná. Díky za pozornost a u další skvělé atletiky. Brzy nashledanou. Hezký den.